Cyklus 20 velkých pláten, která namaloval umělec Alfons Mucha, to je slovanská epopej. Praha nyní tento soubor velkoformátových obrazů nabízí k zapůjčení Moravskému Krumlovu. Ta nabídka je, že pokud Moravský Krumlov sežene peníze na nějakou základní rekonstrukci, tak aby tam bylo zaručený stálý klima, aby tam byly bezpečnostní prvky, osvětlení a tak dále, tak nabídneme Moravskému Krumlovu zápůjčku na dobu 5 let. Pražský magistrát dal Krumlovu lhůtu na vyjádření se k nabídce do konce dubna. Podle starosty Krumlova Tomáše Třetiny město nyní dělá vše proto, aby se slovanská epopej mohla na jih Moravy vrátit. My jako město jsme připraveni uvolnit 10-milionovou dotaci. O stejnou vyšší jsme požádali Jihomoravský kraj, který je nakloněn vystavení slovanské epopeje na zámku v Moravském Krumlově. Je potřeba si uvědomit, že město Moravský Krumlov se o slovanskou epopej bez jakýchkoliv problémů postaralo po období bezmála 50 let a slovanská epopej je v Moravském Krumlově doma. Praha hledá vhodné místo pro vystavení slovanské epopeje dlouhé roky. Ze zámku v Moravském Krumlově byla před volbami v roce 2010 převezena do Prahy. Od té doby stále není jasné, kde najde svůj domov. My to pořád zvažujeme, to stále umístění, to je samozřejmě projekt, který je potřeba dobře zvážit. Jedná se o celkem velkou investici případnou, čili na tom začneme hnedka pracovat. S posledním návrhem, kam epopej umístit, přišlo bývalé vedení města, které schválilo, že obrazy budou vystaveny v přistavěné budově Lapidária na pražském výstavišti. Zda se tak ale nakonec stane, se zatím neví. Podle radní pro kulturu Hany Třeštíkové má toto místo slabiny a vše je nutné znovu detailně projednat. Natálie Forsterová, Televize Praha.